Each of us has experienced this before. Each of us has felt this way, a feeling that it can be done. That you are not good enough. They did not believe in you. Nobody ever believed in this boy. He was left only with dreams and hope. This story will show you that you can't stop dreaming. Gerade verarbeitet Koller den Ball zum Abschluss. Schießt! Und Tor! Ja, Koller gibt auch mal wieder die Hoffnung. Ist das die Möglichkeit? Rodiče těch soupeřů na mě pořvávali, jak na fotbale, jsem prostě kopyto nevohrabaný. On byl nevohrabaný, já mě se samotnýmu nelíbil. Nikdy mě nenapadlo, že by to Honza mohl také dotáhnout daleko. Tím vlastně začalo moje úsilí o to dostat Honzu Kollera do Sparty. Tenkrát nám Honza vyhrál titul. Přišel Honza a už Horsta Sigla na hřiště nepustil. Měl těžkosti s točníkama tenkrát jako se Sigim. Ten moment mu nikdo nepomohl. Mohlo se stát, že se tam necítil komfortně. Jsem nu noch gezegd, zet er terug in de goal, die kan niet shotten. And I was thinking, okay, why is this guy playing football? Naast de bal, het voor van het wenen. Goed voorgezet, Jan Koller. Da kommt Ballack und Koller! Super Parade! Koller und Everton sind die Helden von Borussia Dortmund ist nach sechs langen Jahren wieder deutscher Meister! Koller und Everton! Und da war immer, die Fans hat ihn richtig so in die Hand genommen und immer so. Ja, ein super Charakter, wie gesagt, auf dem Platz gibt er alles für den Erfolg. Když dostal správný baron ve vápně, tak se strašně těžko bránil. Ve velkém fotbalu jsou velký hry. Takový příběh, který je na filmu. To je na Hollywood a si myslím, že Honza si to ale strašně zaslouží.